Tak a už mi tady máte zase. Mě se jen tak nezbavíte. Zraví vás youtuberka Inadeb, kterou jen tak něco nezastaví. A vzhledem k tomu, že bylo úterý a měla jsem podzimní prázdniny, tak jsem toho hned využila a vrhla se na poslední čas Uncharted Drake Fortune. Buď to len to bude první a poslední zkouška, buď to zkusím ještě ve čtvrtek, a pokud by se mi to nepodařilo ani dohrát ve čtvrtek, no tak zase a hol to bude, takže v neděli vydám prostě nějaký ten Tomb Raider opět. Jinak zase to vypadá, že prostě normálně vysílám živě, ale opět zase ve skutečnosti jsem zakasou, takže jinak happy Halloween a doufám, lidi, nezavražděte mě s těma líněma, jo, laskavě. Takový to, buďte v klidu a moc do nákupáku nelezte, ale stejně vás asi jen tak zase nemůžu, co, že jo? Takže zkrátka takhle. Já mám plány jenom takový, že si prostě koupím nějaký takzvaný žrádilko, Beetlejuiceovou fantu a dám si menší maraton, první a druhý Beetlejuice, ale nebudeme tady nějak tak pokesávat plány na Halloween a tyhle věci okolo. A vrhneme se na to, na tu největší smrtku všech smrtek. A to je... Pardon, já jsem tady... Já musím zpátky, protože... Já už bych tady jinak byla skoro u konce a to byste přišli do celý to. Já jsem si to tady naštěstí uložil v checkpointu. Takže kdyby to trvalo nějak moc dlouho, tak tady máme prostě... tuto uloženou pozici. Ale začínáme samozřejmě tady. Pěkně od začátku. Říkám, uvidím, jak to půjde, pokud bych se nějak moc zdržoval, pak by to prostě nešlo. Tak prostě normálně vezu do toho checkpointu, ne do tu... Aha. Takže tuto je pořád ten druhý checkpoint. Takže já se pomluvám, ale pořád nejsme na tom správném místě, ve kterém by se měli být. Už se šoupám trošku na začátek levelu, ale furt to není ono. Nejsme správně, musíme to vzít takhle přes Chapter Celeste. A jsme pak byli tam, kde máme být. Mám si tady novou, abych to nepřemazala, protože to byla pěkně v háji potom. A musela bych to si zase dělat znova, ale říkám, fakt mi to dělalo mega takový práce, že byste nevěřili. Včera mě, teda v neděli mě před směnou, div neklepl, protože byla úplně v takovém adrenalinu. A já takový to, uklidni se, uklidni se. Pak jsem to teda dala. Do nějakého konkrétního checkpointu. A jinak prostě to nešlo. Dobrý, jednoho bysme měli. Ten tak PS mimochodem. Hraju to na PS1 v ovladači, protože trojka zkrátka nespolupracuje, pořád to vypadává tak jako předtím, takže evidentně je vidět, že je chyba v ovladači a ne v nějakém driveru. Ale já nechci chcípnout hned tady. Já se potřebuji dostat aspoň do té druhé fáze. Jak říkám, uvidíme, jak moc dlouho to bude trvat, jaký to bude dělat problém, a když to prostě přelezu, to je nějak jako něco nic extra k vidění nebo neviděn, tady se prostě de facto jenom střílí. Ne, fakt to je prostě do minuty jste mrtví, do pár vteřin. A ne, ono to prostě nemůže, jakože bychom je od prásky rovnou najednou. Vy musíte střílet tak pětkrát někdy prostě. Nic? Já to prostě... hlavně se nechat vytočit. Tak vylez, ne blbe. Jak říkám, já bych to mohl přeskočit teď, ale... Řekla bych, že na to ještě času dost. Tak to je nějakou. To jsem se do něj napájela nevím kolikrát. Mě už je, že mě hrozně sedí ucho. Takže asi tam budu mít zase nějaký ten debilní struk, nebo já nevím co. Takže se při tom se nedá hrát. A už jsem zatím. Počkáme, až se zabarvíme. Vždycky, jak začneme šednout, tak je lepší se schovat. No, tohle bychom měli. A teďka ještě toho posledního.
No jasně, musíš nabít tu, tak jo, bezvá, teď už nám přebíhá. Zapomněla jsem momentálně úplně jméno. Tohle já nechci, já potřebuju tu M4. Takže je to tam napsané, ne, abych jinak řekla, že je to pravděpodobně asi Kalašnikov, což teda není. Ale já se zbraní budu jak nevyznam. Já říkám, až budem od toho celý od toho mít pokoj. A prostě už, já říkám, já už se fakt normálně těším. Až to prostě smažeme, až bude všemu konec. A pak bude zajímavý nahodit dvojku. To pořád ještě nejsme v takovém bodě, abychom si mohli říct, jo, dobrý, funguje to. Ne. Pardon, ale prostě nějak moje nervy už nejsou v kapacitě, abych prostě pořád jela do kolečka do kola. My si hupsneme sem. To se prostě, abych vám to ukázal, tady se to vlastně de facto začínali jsme prostě tady a prostě jsme všechny postříleli, bla. Takže asi takhle něco třeba nějak extra ukazovat, co byste taky nějak prostě svedli, když byste to hráli. Ale já si myslím, že většina z vás, co to hrajete v té době, bože, máte tu kliku, že máte prostě buď PlayStation 4 nebo 5, děláte pomoc přimíření. A nebo jste to už dohráli kdysi na trojice a dobrý, teď to už úplně nepotřebujete vidět. Takže zkrátka takhle, no a pak jdeme prostě semhle. A zase další fáze. A jak říkám, někdo přeskakuje střihem a myslím si, že to nějak extra nebude vadit. Jo, já si tam zalezu. Tady ještě jeden byl. Nelez na ty schody, ty zmetku. Vleze až nahoru, nechce odstřelovat. Jo, jasně, takže nejdřív musím odstřelit tam ty dva v pohodičce. A pak prostě musíme čekat, až kam tam ten vleze. A nikam nevlejze. Jej, teď se mi nějak nepodaří sejmout, víte, já nedařím. Dobrý, počkáme. Radši počkáme si, až se zabarvíme. Protože to bychom pak mohli rovnou chytnout. Funguje to? Funguje jak má? No hurá, sláva, slávu. Teď musím ještě sejmout tuto, no, ale on mi nějak vůbec nechce vyjít. Takže bych. Tak, mám tě. Jej. Ježišmarja. Božičku, tohle mi z toho nevyšlo, tak jsem myslela, že to vyjde. Dobrý. Ho, ne. Tamhle je ještě jeden. Jej. Co se stalo, kurňa? Já jsem se ani nemohla uzdravit. No tak to je jedno, pak prostě vlezete na ty schody. Já vím, že hrozně přeskakuju, ale já už prostě... Jak říkám, už to chci mít za sebou, už to pak jako mám celkem dost. Ten hlavní zdržujem přijde tady, tak ať se nezdržujeme ještě tam. A pak je to zase quick time event. Takže musíme rychle mačkat tlačítka. Já mám zase nějak podezřelé kyselo v hubě, takže taky dobrý. Teď se tam nedá vlíst. Dojmy se ho zakratujeme si ty odpady, jakože odpadnete prostě jako loutka. Mě by zajímalo jenom tak mimochodem, jestli to jde, aby mě sestřelili do vody prostě. Úplně do háje.
Oh, crap. Dobrý, jo. A teď čekej. Čekej, čekej. No, bezva, bezva. Čekat, čekat. No tohle máme. Jo. Tohle bychom měli. A co se má dít, takže nebojte, nebojte, to je prostě můj filmeček. Ten mi tady skáče potom, ale já ho sejmu. To jsem to stihl zmáčnout, tak vůbec nechápu, co má být zase tohle. Já si tady zjistím. Ale já vím, že je to možná asi bude znít jako prostě nějaká výmluva zkrátka. Já to nazvám emulátor, takže by se nebylo čemu divit. No, teď jsem to přeskočil až moc. Že je to nemožný. Že je tady prostě nějaká chyba hry jednoduše, úplně. Říkám, co si bude. Ale haprovalo nám to dost celou dobu, takže jako tady nebudeme jak říkat, jako, že to není možný. Ne, říkám, to jsme přešli útrapy stylem vykopávání. Čili jaký sekání. Povladač haproval. Musel jsem to prostě dohrávat celý znova. Říkám, prostě budeme to zkoušet, času máme dost, a no to prostě vyjde, no to musí být. No co je zase? Nejtne! Teď tam teď to druhý tlačítko vůbec nebylo. Tam byl jenom ten čvenec a tam to druhý vůbec. Ne, počkat, že by. Teď bych tu našel nějaký checkpoint. Kterým jsem to vůbec nedělal. No jo, tu to je de facto jakože boss. Nebo nějako to odstřelování. Brej, co bude tam, Raider? A zase tam bylo jenom to jedno tlačítko. Zase. Jakože jak to mi... A hele, on tady fakt je checkpoint. No to jsem blázen, protože my už nezačínáme od té první bedny. Jako tady počkám. Jako na něj vylítnu. Já musím to ještě trošku rychlejc, než to se bere. Můžete mi říct, proč tam najednou nej, prostě to druhý tlačítko, co se tam má objevit. Jako já už nevím, jestli mám víc vymyslet. A co to bylo? Já jsem ještě chvíli jakože malou setinku běžela. Ale říkám, ať už je konec, ať už jako pro všechno na světě. Že jako doby toho už neměl dost. Já se říkám, proč už to jako prostě nemohl být konec tuto a ne, my to musím dělat na dvakrát. Já se to tam objevilo a on mi nejtím vůbec nefachá. A já říkám, jestli to fakt jako nepůjde prostě, jako bylo, že mě, ne jako, že to nepůjde mně. A že se tu prostě ukáže nějaká chyba hry, které já tady jako vůbec nemůžu pořádně vědět, jako jestli jsem buď já fakt tak levá, anebo kde je prostě problém. Já nevím, jako dokázali byste zkousnout, že by tam prostě ten kousíček chyběl? Já bych to úplně zkousnout dokázal, ale tady záleží hlavně na vás. A to já teďko nemůžu vpustit nějakou tu, jakože... do éteru nějaký hlasování, když už jako je prostě pozdě, už je to vlastně vymyslené. Takže no to teďko běžím.
Zase, jenom jedno tlačítko, to já si možná to moc nezmůžu. Ta hra je fakt nějaká zabugovaná zbytoma úplně. Asi takhle, moje vina, když nezmážu tlačítko, a když se mi to tam ani neobjeví, to potom moje vina, ale už není. Musíš počkat, až ti to rozbije, nemůžeš na to skákat. Tak jo, budeme čekat, až nám to rozbije. Tak to tady přeskočíme. Tak budeme čekat, až to rozbije. To je ten moment asi nejbezpečnější chvíle. Takže jo. Co? Tak to nejako. No, že jsem říkal, že jo, to půjde, to už dáme, a když mě nedáme. Já nechci mít poslední video stavěný jenom na tom. Kdybych tady dělal s tím blbem. No a zase, já to mačkala a prdlej si to udělalo. Ne, předprávím vám tady krásný konec stylem. Vy to vůbec neuvidíte. Ale jakože, to bude za porušení. Že tady už se jako nedá moc vyčarovat. Tak jo. Tak se takhle tu. Tak by to měl být čtverec, trojuhelník, čtverec. No hurá! Je to konec? Je! Je! Lidičky! Lidičky! Já musím se s přeskakováním! A i tak to bylo šílený, ale... O bože, Elena! Na to se to budeš jít až pak, tyto titulky hlavně! No tak pojď! Můžeš stát? No dobrý, je to dobrý. Jsi v pořádku? Nejte! Ježiši, děláš si kozy! Jepni to tam! A hele, jasně, smyčka, klasika. Bohem, skoro vysinu. Screams. Tady máš svůj debilní rakem. Se může pohřbít klidně. No, lepší to bude pod tou vodou nechat prostě. Teď víme, co to dělalo. Dopad to sem jede. Jo, Sally, jasně. Stará páka. No to byl teda den. Jo, záchrana světa, triumf nad zem, celkem typický, jo, opravdu. Je škoda, že odcházíme s prázdnýma rukama. No, víš, podařilo se mi zachránit jednu malou věc. Tady, myslím, že by ti to mohlo chybět. Díky. Vy máte teda zábavná nápady, kdy to může být romantický. To vypadáš jako peklo. Jsou to vy taky lidi. Nastupte. My už ale loď máme, velkou loď. Tohle mám radši. Ne, ne. Poklad, Sally to jak. Jsi nádherný skurvy synu. Pár jsem si toho vypůjčil. Myslím si, že mrtvým to už bude jedno. Tak ne, my přece máme poklad. Nějak se mu to tam povedlo proklouznout. No to by bylo taky dost nešváně, aby to celé bylo k ničemu. Sorry, didn't get your story. No, that's alright. Sorry, že jsem nezachytil příběh, to je v pořádku. You still owe me one. Sám jeden dlužíš. Teď jsem možná něco propast. No, v tom jsem dobrý. Západ slunce! Konec! Lidičky! Hurá! Zlý pes nás nezastavil! Je sobota 2. listopadu! Halloween!
Krámě jsem pravděpodobně nechcípla, ale myslím si, že ani tak ne, protože to bylo jenom 6 hodin, takže asi bych řekla, že dobrý, teď už jenom tady takzvaně padla, nohy na stůl, nějaký to takzvaný pomyslný halloweenský žrádítko, hlavně ať je to zelený, když bude být už že jo, a máme, a my můžeme říct, že máme úspěšně, konečně, na emulátoru s těma všema hroznýma chybama, jak jsem už říkala, vykopávání záseky, povladač haproval, teď jsem to musela i přeskakovat, hrát to na povladači Space Age 1, protože to nebyl problém v driveru, ale povladači, a už to máme za sebou, takže teďko akorát můžeme říct s bohem Uncharted Drake's Fortune. Ahoj Uncharted Among Thieves, asi bych řekla. Zapomněla jsem, jak jsem jmenuje druhý díl, řekla bych, že jo. Takže asi nějak to do příští soboty nahodit. No teda pro vás jsou ty pro mě do nějakého úplně jiného neběhem týdne. Takže říkám, možná to dokonce bude fungovat, jak má tam prešlu to. Říkám, možná ten emulátor prostě u mě bere jenom jednu hru. A já říkám, zaplať pámu, musíme zaklepat. Že jsme to přece jenom nějak, co to šlo, jak to šlo, dali. Jo, a už to ani nikdy nevezmu do ruky, protože už to prostě na tom kálu je. Je to tam, ještě se udělat ten, jak se tomu nadává. Jo, ten. Playlist, já to do seznamu, já ne playlist, co to melu. Playlist bude samozřejmě taky hotovej, ten podcast. No, a říkám. Nazdar a uvidíme zase příště, buď když to půjde, když to bude fungovat, když to nějak nahodím, buď to bude Uncharted 2 už, anebo starý známý Tomb Raider, záchranná stanice, když to nejde tak, jak by mělo. Takže nazdar a uvidíme se zase příště.